Ladies and gentlemen, já tady vítám. Jak můžete povšimnout, ničeho nezvyklého, mám v ruce skleničku. Je něco k pití. Ale není to klasický pití, tohle videjko je challenge. Diamondový challenge. Řeknu vám tohle, vypiju a je to pěkně nechutný. Sorry. Jak můžete povšimnout, za mnou je čokol, který mě vlastně čují. Ale to nebudem řešit. Přísady do toho jsou rok starý prášky, nějaký kyselý, citron, k tomu, jo, asi 4 nebo 5 lousiček cukru, rázné něco, co tam vyník dělat asi nebude. Šťávu a kousek sprajtu. Potom jsem to načetoval a vzniklo z toho tohle. Také to zelené pivo. To je velmi hnusný, ale já ho piju. Takže to připravil k tomu, takže se povím. A celý tohle musím vypít. Celý. Tohle se nepočítá. To nedám. Dámy a pánové, tohle je kyselý jak něco. Jo, zapomněl jsem na jednu důležitou přísadu. Cibule. Člověka z toho strašně pálí oči. No. Asi tento challenge nepokořím, protože je to fakt kruté. Ty to vypadá, když budu, ale nebudu. Ale to hrozné. Pálí to oči a já to... Challenge byl. Já jsem řešil, vypotřeboval jsem celý challenge, jsem ho dokázal, tam vidíte ty hromady cukry. Mám řízení. No. Pro tento challenge by to bylo vše a já se s vámi zatím rozloučím. Velmi epicky. Takže čau. Nebo ne, ještě vám tady vyskočí nad mojím prstem tady recept. Tak, nebo ne, nevyskočí. Já vám ho do popisku videa. Zatím čau.